čau, tady, tady je Michal a Vany. Zdarý, zdarý. A vítáme vás u 10. dílu naší Survival série, to je tam naše druhá série. A co dnešní díl budeme dělat, Lenny? Půjdeme do dolů. Jo. A ukážeme pár novinek. No, pár. Je jich tady celkem dost. Tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme... Dneska je sobota, 9. prosince, teďka je půl 11. dopoledne, tak stopky běží a... No nikam to se běžíš? Ještě nemůžem. To vyspadal, ještě nemůžem. Už jsme se přece teďka vyspali. Ne. Jo? Ale nevadí, nevadí, ne. No ty jsi odpoval, já jsem se mezi tím vyspal. Protože co se jdem. Tady tady vidíte, aha, že 5. tady přibylo pár novinek. První část akvaduktu, adventní věnec, tady našeho Stronghold, tady jsou jeho souřadnice. A do Strongholdu zatím nepůjdeme, ale ukážeme vám ty novinky, takže... A dneska jsme tady trošku hráli teďka před natáčením za kamerou, dneska tam Lenny postavil tamhle tu budku, tak Lenny asi začneme tím, ne? Tak odpovídat. A tak do Strongholdu můžeme třeba, nevím, 15. díle, víš, jak ne, že ke konci kvůli Shellcrum a tak. OK, no tak ale musíme se na to nějaký vybavení, já tam železný brdění nejdu. Jo. Tak no, povídej, tak tady, co to je. Tady to bude taková jakoby, nevím, barák s bránou. Tady budete mít prostě dveře. Tady jsou schody prostě jakoby do druhého patra, ale přitom to bude zastřešená půda. Jo. A tady prostě budete moc procházet prostě. Mhm. Je to ještě work in progress, oni to stále tak před 10 minutama, no říkám, že jsme začali natáčet. Potom další změna, kterou už vidíte, tak je tady ten adventní věnec, který oni postavil, to tam postavil toho 5. Vidíte, a už tam rovnou jsme zapálili jednu svíčku, teď budeme zapalovat druhou. Vidíte, ne? Potom ten... Potom tady dneska postavil tady od těch schodů tuhle tu cestu. Takže takhle ji nadizajnoval, no. A vede až tamhle, zároveň dneska postavil tamhle tu lávku vzadu. A to je jenom tak přes vodu. Jo. Tady ten baráček už tady byl. Tady jsme... Jinak se nám rozrostla farma. Jo. Trošku jsme nožili. Tamhle Lenny dneska postavil tady ten skleník. Dýně. Na druhé straně budou melouny, proto dneska jdeme do toho dolu, protože nám nechce melouny. Ukážu, že tři dýně už jsou vyrostlý. A jo, ono to poroste. No a potom tady to monstrum. Vypadá to je zase... pomalu jak dálnice D1. To spíš D8, to je takhle na mostě. D1 není na mostě. Ale D8 takhle v Krušných horách je na mostě. No tak to je ten můj akvaduk, takže... Asi půjdeme z té strany od toho, jak to začíná, takže tam vám to půjdeme ukázat. Jinak jak jsem se na té cedulce, že to je postavený po záhyb, tak myslím, tam je ten záhyb vzadu. No, a přivádí to teda vodu tam do toho Lennyho mína. Lenny nám kouká spadl do trhliny, tak se již tak může potknout. Tak, už je tady. No takže jak jsem říkal, to je postavení po záhyb, tak jsem myslel tady pod tu zatáčku, čili tady to je všechno postavení už dneska. Tam je to toho 5., takže před 4 dnama. A zároveň toho 5. jsem postavil, aby to bylo trošku autentický. Tohle je jezírko a tady jsem k tomu dneska dodělal tenhle ten pramen, dokonce jsem to takhle zavedl i sloupky, aby to vypadalo to vážně příští sloupky. Ta voda napájí tady to jezírko a tady je vodopád a zajímalo by mě, proč to tady kurva zase zamrzlo. No a tady jsem takhle udělal vodopád, no. Takhle dolů do oceánu. No. Tady udělám přístav. Kde? Tam. Jak je ten vodopád dolů? Potom mi pomůžeš. Potom mi pomůžeš s velkou lodí. Ale jsem nikdy nestavil, že mě budeš muset naučit na to. No, to bude problém. Ty jsi někdy odstavil? No, jenom takovou jakože provizorní. Takový rybářský člun, říkáš, je? Že to bylo. No, tak jo. Čili... Pojď, to... ne, přeskoč to.
To je... Ty hajzle, ty jsi to určitě spečil, viď? Bez problému. No a ještě tady dneska Lenny takhle trošku rozostr tady ten náš lesík. Myslím, že to je tady od těch stromů takhle. Že ten les skončil, myslím, nějak tady tím cripple stromem a že on se svázal tyhle ty všechny stromy pust. Tam Líza už tady myslím byla. No a je, náš něco opuštěný důl. Já něco vykutím. Ale, vodopád, jsi udělal ty nebo ten už tu byl? Ten tu byl. Aha. A náš opuštěný důl je tady v té trhlině, ale ne, přímo vlastně tady. Je dáme v té zádu, a tady totiž dvojitá trhlina. Ježišmarja. Prajas. Ty jo, ty jsem se malo zabil. Ona je na druhé straně, že? Jo. Bacha, ty spadneš do té lávy, jo? Ty vole. To je takový adrenalin tady. Hop, dobrý. Tak jo, teďka musíte tudy. Je! Yeah. Bacha, pavouk, creeper, zombík. Pavouk leze znova nahoru. Já nic. Ale neschází mě prosím tě dolů, jo? Bacha, creeper asi boukne. Já nic nevidím totiž. Máš torčky? Jo, au. Au. Počkej. Tak. Dáš mi jednu, já si hodím do ruky. Dobře, jak já budeš mít taky, ne? Ať se nám potom, když jsem spal za zádama, tak. Tak já si máš, počkej, tady máš plus taku, tady máš dřevo a pak si tak dokraftíš, OK? Tak. Já mám vyhodu shadery, že mi to svítí, takže. Tak svítí shadery. Když má na tam je skeleton a creeper. Skeleton jde po mně, jak ho prostě zabij. Díky. Já zničím tu vodu. Bacha. Ale nyní těžíme. No tu hlavně, abychom natěžili. Uhlí moc nemáme, takže to musíme hodně brát. Někdy klidně můžeme doplnit i tady ty trhliny, ale dneska jsme tady doloženi kvůli tomu dolů. Koukám, že mě zase moc nekope. Kapsika. Tak se budeš kopat, ne? Já se jenom dívám. No a pak ti bezhle do tu točky. Tak. A tamhle už je ten náš opuštěný důl. Koukám, že tam ale. Je creeper. A já ti asi pošlu ty shadery, co mám, protože to stačí, když chodíš jenom s tou storčkou v ruce, takže. Dobře, že jako já chci taky osvětovat, co tady se spawnuje zase. Jako to můžeš, jo, ale vždycky si jednu necháš třeba provizorně schovanou. Tak jako já mám surky, ježišmarja, tady je creeper dneska. Další creeper. Skeleton, počkej, zabij toho creepera. To je šmejt. Chtěl jsem, aby zabil toho creepera. Díky. Hop. Další skeleton, hej, tady byl někde spawner podle mě. Není možné, abych tady byl tolik. Tam byl ještě vzadu jeden, tak bacha. Je. Co je? Co tam máš? Truhlu. A je v ní něco? Jo. Počkej, já si to chci natočit. Vyprazím inventář. Tak, co v ní ten dva, dva melon city, jedno golden apple. Dobře. Tři pumpkin city. To už máme. Tak. A už tam všechno tady. To je. Takže by někdo chtěl naše souřadnice opuštění hodou, tak tady máte mapy, vlastně ty máma nahoře v minimapě, ta. A jo, a došly mě točky. Takže hop. Je, já to dřeva moc ale nemám, ty kráso. To je zakeřňák. Ty skočil dozad, co? Ne dozad. On byl tak skovaný, já jsem šel. On si se nic nedělal, ale... Stalo tam, co? Tam. To znám. Takže tak, když nejsme spolu, takže tak teď tě tam máš, jo, ať aspoň nějaký přehled. Já tu někde tě slyším pavouky. Ty to jsme asi někde mimo, protože já tady tam podle titulky nic nemám. Zatím.
A jaký to jsou pavouci? Nevím, já se s ním snažím dostat. Jeskyně jsem našel, ale tam nejdu. Tam třeba někdy později. A svítíš teda aspoň nějak provizorně, aby jsme věděli, že jsme tam byli? Jo. OK. Bacha, by tam byl spawner, jo, na ty pavouky, ale za to se našel. Tak opatrně, jo. Tak tam neumřeš. Máš minimapu? Jo. To ještě tak, kdybys umřel, tak si... Tak si ještě tak hnedka nerespawnuje, a když tak si napiš třeba... Když tak tě o tom nalítuje, ještě souřadnice, jo. Víš co, že to budeš mít jednodušší, nebudeš muset potom hledat ty věci. Já vím. Tak, když umřeš, tak... Hnedka neklikej na respawn, ale budeš tinktovat souřadnice, jo. Já tě mám potom portnu. A to jsem slyšel až sem. Co to bylo? Ne, to nevíš, nad čím jsem přemýšlel? Ne. Že my ještě nemáme branch mine vůbec. Nemáme, no. Tak nebudeš ti někdy nějaký sakra, co bys mi dal. Nebudeš ti někdy nějaký založit taky? Jo. Jo. Než když to, teda máme nějaký diamanty, můžeme si udělat prvotřídní vybavení a můžeme teda zajít na toho draka. Předpokládám, že s tím endem máš nějaký plány, ne? No tak... Shulker je takový. End farmu nebudeš ti dělat? Jo. Tak. No, vidím tvůj nix, mám se kousíček od sebe. Ale mám další bednu. Jo? Tak pojdej, co v ní je. Nějaké beetroot, síry. Dobře. Golden apple, dva lapisy a to. A co? Torče. Jo. Ale další truhle. OK, tak co pak ní? Melon city, kdo z nich tu je? Dobře. Enchantovaná knížka Frostwalker. To je co? Já nevím. Kolejnice a redstone. Ale jsem za tebou, čau. Tak jo, však na druhou stranu, jo, to prosvítit. Ale další druhá. Jsem vybral už. Asi jo. Hop, ale hliněná místnost, tam si koukám byl. A tam si zase. Je, tady to je velký. Fako, kam se to zase spadlo? Jau! Co to je? Ale další truhla. Tak, říkej. Lapis. Torčky. Nametag. A chleba. Tak nametag ber, ten se hodí. Opět vlastně řeší to, co taky, ne? Tak, tady jsme byli, tady je železo. No, řekni ti, že ten druhý je celkem velký. Tady máme prosvícený. Kdy už oni koukám byl, tady to je osvícený všechno. Tak další druhá? Ne. Jo. Nametag, redstony. Chleba, zase nějaké síry, irony. Tak irony ber, ty se hodí. Jo, já jsem nevzal. Jaká kvěrka, tak já tam skočím i prosvítit. Já na to mám
velké štěstí, jako už. Jo, to jako jo, to zatím všechny struhy si našel ty. Tak výborně, kejvka osvícená, takže tady už se nikdo spawnovat nemůže. A se ty potom páci tady bylo dole u té vávy. Jo. Pak? A co? Na normální pavouky. Normální? Tak. Když tak říkej, že tam budou v truhle zase, jo? Mají tam něco zajímavého? Pavoučci? Já nevím, já je teďkom... ...pavoučuju. Jo. Tak aspoň budeš mi nějaký XP. Přemýšlím, jestli to mám zničit nebo ne, víš, jak na farmu. Normální pavouky bych nedělal. To znič asi. Na nic takových spawnů je určitě víc, takže... To znič. A truhlu nemají nebo co? Nemají truhlu? To pojde, jestli není třeba možná zasypaná štěrkem. Je tam někde štěrk? Právě, že tu, u toho není štěrk. Au, ty vole. Tak dobře, nějaký železo jsem zachránil. Není tam? To se dělím teda, že tam nemají truhlu. Vidíš, ne? To ono, teda. Tak, tak nic, no tak asi si svoje štěstí na truhly už vyčerpal. Ech, dobrý, tady vezmu to uhlí. Máme to hodně na přepání, tak uhlí se bude hodit. Takhle ne? Našel jsem obsidian, takže tady se, že tak bude moc zátěžit, jo? Máme ještě tak důl na obsidián. Ty jsi teďka kde? Furt v tom dole? Jo, já tu furt chodím, kaj si. A těžíš? To jo, ale já spíš zabijím, bo furt tu někdo na mě čeká. A jsi tam v pohodě? No tak chceš jít pomoct. Já jsem v pohodě. Ok, jo, tak. Tak, já už mám 10. level. Když jsme začínali, tak jsem nedělal nic. Ty jsi nějaký level, když jsme začínali? Jo, něco jsem měl, ale já jsem to všechno asi prolezl. Myslíš? Už vypadá, že tu už ta cesta ne. To je slepé. Tak, jako určitě ještě nějaký cesty budou, ale pak třeba tady někde na druhé straně. Už se ještě třeba někde podívat, nebo někde třeba prokopnout nějakou zeď. Jedině přijde divný, že bychom to měli za 20 minut projítý. Myslím, že se zakrýt jsme pokušně jít dole, byli přes hodinu, až, ale nic jsme to nestihli celý projít. Protože asi jsme to vážně tak rychle stihli. Ale já tady mám ještě chodby. Jo! Yeah. Fuck off! Ty vole, fuj! Jak tam čekal, lidi viděli jste to. Ty vole, tak ty to se dá dobře tak. Tady ještě nade mnou kouká láva. Ty vole. Huh. Nesnažím creepy. No, to bylo nevhodné osvětlování. Tady je třeba ještě chodba, a tam nikam koukám nevede. OK. To, co nikam nevede, to sem ne to. Dobře, no, protože ale... se tam spawnul creeper a málně zabil. Na takový kousíčku. Já jsem vykal v té tvý hliněný místnosti. Fuck, fuck, fuck. Co se děje? Už to chápu. Žiješ? No, nejseš v pohodě tam?
Jo, celkem jo. Pak? Ale jsi nemůžel. Není. No. Au, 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 jau, jau. Já někde pobíjí, já se to slyším, jak ty tady zabíjíš všechno. No, bo tu je další spawner. Na co? Na normální pavouky. Zase? Říkej, tady není spawner na cagepadru, tyjo. A jo, ty pavouky slyším. No, tam je což. Teda, no, tady celkem dost creepů, co? No, daj to ještě, prošle. Teď by se tady mohlo něco spawnout a mám mě zabít. A se tady zbavit vytečnosti. Nechci, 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 nechci. A točky si vezmu, ty se mě hoděj. To je tady ten detektor raily, nepotřebuju, ale tady je železo. Tady nechám koukám chvíli železo. Teď jsem ještě něco viděl. A jestli někomu to si chci vzít. Tady? No nic, řeknu ti to, že já jsem kompletně všechno prolez. Tak se již tak můžeš potnout ke mně, já tady mám ještě chodby nahoře, takže... Já jsem kompletně všechno prolezl dole. Jo, jsou tady ještě chodby, jak chceš, tak pojď podknout ke mně. A tady za tebou jsou ještě, tam ještě chodba, tam pojď mě skoč. Vede to tam někam. Tady. Tam je slepa. Tady mám tam taky slepou, ale je to další pozitivní, že tady to máme osvícený. Kam se kopeš? Za tebou. No to je kopu uhlí, takže. Ah, ale. Použijem to prostě ještě tak dokopat. Tam nic není. Asi to je všechno. Nevím, no. Když tady to uhlí je. Koukám na to, či mám třeba 20 minut teprve, to je jako moc není. Kluci ještě pohám někde dole, jestli tam fakt ještě něco není, je to fakt nějaký malý, jo. No to už byl konec. Já jdu uklidnit věci. OK. Navštím ještě pár truhel. Já dvě truhy mám, když tak mohu říct o truhy mě. Je! Fuj! Ty vole, na takovým rohu lidi, viděli jste ho? Šmejda. No víc, jdeme na něj. Hop. Tak, končí šmejda. Fuj. Ajzo. No tady ještě dotěžím to, co tady on nechal a... A co se porkne k tobě. No to mě štvete, že máme spawner na Cave Spider, tyjo, jsem chtěl dělat XP farmu a... Hm. No nic.
Já si půjdu potom do toho obchodu. OK, tak ještě tak chvilku vydržíš a to ještě něco mám tak. Jo. A budeš ti potom ještě pokračovat nebo? Potom. Takže budeš ti potom ještě nebo? Kam potom? Takže jo. Tak kolik jsi to natěžil? Já, Jura. Ale nějaká. Takže tak to ještě poberu, tady má zase mute. Nemám. Jak už neodpovídáš? Já jsem ti říkal. Potom. To já myslím, já jsem si potom ještě ptal, kolik to natěžil. Já jsem natěžil, já jsem hledal spíš. Je takový Surek tady určitě se nechá. Surek, který by sám určitě hodil. Tak. Tak, jsi doma? Ani. Jsem. Zorovna Lenny. Tak, nice. Oh, to je knížka. Já bych si opravil lopatu. No, někdy musím udělat to skladiště. To jako určitě. Uhlí, víc uhlí už se nestaknu, že hodíme sem a dám přepalovat věci. Železo. Železo, doplníme trošku uhlí. Jo, to mám ještě trošku víc na přepálení, OK. Dobrá, tohle se odklidíme zatím. Tak jo, opravíme si lopatu, ale jen tady jednu nechal, tak. Tam si ji vezmu a opravím si ji. Tak, tady. Máme lopatu. Jo, ještě na to jsem zapomněl, tak toho pátýho jsem tamhle udělal tamhle ty ploty, jsem tady takhle trošku. Tak vypadá. Kam pak nám zmizel Lenny? Lenny, kde pak jsi? Nahoře. Je tam. Hele, kráva. To tak. Okay. Potom budu muset opravit stolistí. Co s ním je? Tak aha, já jsem... Chcem to ukončit. Máme točit o 28 minut, tak... Čekaj, já se vám ještě chci na něco podívat. Ne, že to má... Co? Nevadíš, ne, že to má 28 minut. Ne, tak já se chci ještě na něco podívat, pak to dneska ukončíme. Kdyby si spěchá, že toho krámu tak můžeme, ale... Můžu se toho za kameru, ale... Mě ještě jen jedna věc zajímala. Ty to zamrzlo. Jo, přesně tak. To je vodopádně zajímá, jestli zamrzlo. Jezdírko, to mě jedno, jestli zamrzlo nebo ne. Tam nějaká voda vždycky bude, ale ten vodopád je zajímá, jestli zase zamrzl ten přítok. A. Ach jo. No jestli ještě jsem potom musel dát nějaký kus. No já jsem dal nějaký trošky, počkej. OK, hey, takhle. Ne. No to je možnost, no. Kop. A dej je takhle po celým. Taky pruh udělej.
Tak, ty. Ještě se možná můžeme dát jednu tak. To ne, to ať klidně trošku je zamrzlý to. No to vypadá trošku realističtě, ale tady to nechce, aby zamrzla. OK, tak jo, tak. Ještě jsem řekl tady, to, ale to by nemělo snad zamrznout. No, jako trošku sem dáme tu poslední, tak. A když se koukám, zase hraje se sněhem. A to lítá. A až přijde do vody. Co zase tohleto. Pre. To ukončíme tady, ne? Klidně můžem. Počkej, mám nápad. Když ty krajci jsou blbí, se tady zabíjej. Co takhle? Můžem? Tak jo, jak můžete. My to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám bylo líbilo. Pokud vám zapomeňte to hodnotit, rádi se vás členci přečteme. No, já si myslím, že to je celkem úspěšný díl, našli jsme opuštěný dolů, bohužel bez spawnerů, no, nějaký spawnery tam byly. Ty jsi teda zničil nebo ne, nebo jsi tam nechal? Zničil jsem je. To je jedno. No a teda koukám, že jsme tam to krásně vyšli, než na spadne server, tak jo. No a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau. Takhle pěkně pohled na Aquaduct. Čus.